co mám pocit, že mě má on ve svý moci, ale naplno neprocit. Kdo je to démon? Kdo jsem já jsem Albert Hersch. Píšu teďka tenhle verš. Jsem jenom veš, jsem vodpad, jsem treš. Šedivá myš. Do ruky se teď ty zmrdě řeš. Sbírám ve tež, nikdy nevíš, co se hodí příště. Chata je můj chrám. Les je můj hřiště. Ona má klíče ode mě, hle netuší, kdo a co já jsem. Nikdo smrtí nesluší. Albert jí neruší, jen se kochá krásou těla. Kéž by byla se mnou, kéž by to, co já chci, taky chtěla. Halo? Jednou bude moje se mnou v chatě místo pokoje. Mám tam připravenou díru, asi nebude svině bez boje. Ale ne, nechci ublížit, ať samota mě tíží. Já se chci jenom s ní zblížit, ne se dostat do potíží. Neříká, co mám dělat, nechci se te chovat. Ale mě se předtím schovat, ty tu věčně oponovat. Mluví ke mně znova, musí dělit to pro vás. Teď já prostě musím jít, mluvím v noci jako slova. Já mohl bych se zabít, ale smrt mě děsí víc než tyhle stavy. Chci najít zracený mentální zdraví. Tak se mi dají, když se podívám zas na ní, protože se dívá ona na mě a nebojí se to napít. Kreslit pentagrama touži. Jsou jako lidi v nouzi, pozdě už vám dali